Je to blbý maršál, je mrtvej. Maršál zemřel, Stalin. Zerov sem přijde. Okamžitě zaveďte vězně do baráku. Dělejte, udělejte to rychle. Ať všichni vstoupí do baráku a rychle. No tak, dělejte, zalezte. Dovnitř. Pomož mi s tímhletím. Je mrtvej, já vám to říkám. A Zerov přijede s těma ostatníma, nemáme moc času. No tak, dovnitř. Rychleji, rychleji. No tak dělejte, benzín, dělejte.